V YouTube komunitě jsem se vás zeptal, jakou challenge byste v mém podání chtěli vidět. Brutálně to vyhrála challenge, ve který budu muset jít do showdownu a nebudu moc sbírat žádný powercuby. Tak jo, já to přijímám. Vítám vás u další videa, moje jméno je... už jsem málem představil. Vítám vás u další videa z Brawl Stars dneska. Tady máme další challenge, další skvělý video, další žebrání. Hned takhle za začátku tě poprosím o like, protože bych pod tímhle s tím videem chtěl alespoň 3000 lajků. Naběhně dolů, hoď tam like, přihlaš odběr a rovnou mi napiš do komentáře, jakou challenge by si ode mě chtěl vidět příště. Samozřejmě věc, kterou ještě nesmím opomenout, je merch, který zakoupíš pod prvním odkazem v popisku. Prosím, zaostři se. Jo. Tenhle. Nacházíme se v homescreenu v Brawl Stars a první věc, která vás určitě bodne do oka, je Piper. Tahle zvláštní paní v modrých šatech s růžovým deštníčkem. Já vám něco povím. Hrál jsem se takhle ve škole, překročil jsem 3400 pohárků, tam na mě čekal tenhle ten malinký Brawl Box a já jsem si říkal, buď si ho otevřu teďka a nebudu to nějak řešit, protože je to jenom jeden Brawl Box, anebo si to nechám do nějakého videa na nějaký opening. Už jsem si dlouho žádnou čestku neotevřel, chci otevřít. Kliknu a první věc, co vidím, je točící se nový brawler a byla to, prosím pěkně, Piper. Samozřejmě mohl to být Leon, jo, ale Piper je taky super, znamená to, že mám 21 z 25 brawlerů a chybí mi poslední epický brawler, brawlerka, a tou je Pam, pak jeden mytický brawler Jean a dva legendární brawleri Crow a Leon. Sbírku už mám dost slušnou, si myslím, ty legendárky by to ještě chtělo nějakým způsobem dozbírat, ale takováhle nečekaná legenda člověku vždycky vykouzlí úsměv na tváři. A dneska mě právě napadlo, že si vyzkouším duo showdown s Piper. Piper je zrovna brawlerka, která si myslím, že se na tohle challenge docela dost hodí, protože ona si furt udržuje to vzdálenost od svých nepřátel, damage má taky docela slušnou, když je v maximální vzdálenosti a sama o sobě je to dost silná brawlerka, takže zapínáme duo show... Proč duo show? To mi asi ještě zůstalo ze školy, proboha, nechtěl jsem topnout do showdown, tak jo, dáme si do showdown, třeba mě někdo pod... Teď mi došlo, za prvý jsem na Wi-Fi a za druhý do showdown znamená, že mi tady můj spoluhráč sebere powercuby a to já nechci, takže teď dělám tu nejhnusnější věc, prosím, nesežerte mě za to, ale já se z téhle hry odpojím. Nech se zabít, kámo, naběhně tam mezi ně, krásně, pojď. Pojď, bue, s tou Shelly to zvládnete, já vám věřím. Leon by taky mohl zabít tohle našeho Gina, že jo? Ne, já jsem se spomnul zpátky, tak to utíkám pryč. Žeš, chudák Borec, on se tak těžil, víte co, že si zapne tu hru a chytne takovýho debila, který má sebevražedný sklony. A on se mě furt snaží revivenout, bože, já tuhle hru hrát nechci. Já ti to nechci kazit, brácho, jo, ale já tě takhle budu krejt chvilku. No a teď si s ním poraďte, tady desítkový Leon, tak sakra něco udělej. No to mi neříkejte, že jste ho zase... Ne, vy... Leone, pojď. Krásný, pojď. Hezky. Nikdy jsem neměl větší radost z prohry jak teďka. Omlouvám se svýmu spoluhráči, doufám, že mu to nestrhlo moc pohárku a že měl vysoký rank. A já se jdu teda zapnout solo showdown tak, jak jsem chtěl od samého začátku. Střed rozhodně nejdu. Teď mi... Já zase, tyjo. Už přemýšlím, kterou čestku sundám, nebo na koho se vrhnu, že jo, ale... Upřímně, myslíte si, že je vůbec možný tohle z toho vyhrát? Já si myslím, že jedině pokud by jsem se dostal do situace, že by fightili dva, ten jeden by měl hrozně málo hitpointů a já bych ho prostě dodělal, ale jelikož nemůžu sbírat powercuby, tak se tady můžu vlastně tak volně procházet po mapě a všechny ignorovat a utíkat od nich, protože hraju za Piper a ta nemá jaksi ráda milý fighty. Pokud nic nevíte o Piper, nevlastníte ji nebo se o ní prostě jenom nezajímáte, tak Piper je prosím pěkně... O, sakra, a teď jsem měl takovou radost z toho aimu. Já jsem měl takovou radost. Piper je prosím pěkně nejsilnější na co nejdelší vzdálenost. Moment, kdy ona hituje tady tím koncem, teďka jak je u té lebky, je nejsilnější. Ta její střela, když se teďka podíváte, se postupně nabíjí. Čím dál letí, tím víc je silnější. To je třeba věc, kterou jsem já donedávna ještě nevěděl, teď tady machruju a vysvětluju vám to, ale je to skutečně tak. Nablízko nedá vůbec nic, nebo vůbec nic, dá hrozně málo. Ale jak se ta střela rozlítne, nabere tu rychlost a sílu, tak dává fakt brutální damage. Superabilitka mi to svítí, nejsme naštěstí v No Superability Challenge, takže tu používat můžu, ale powercuby sbírat nesmím a showdown je jaksi o powercubech, takže taky sranda. Nestihl jsem ulítnout, jak je to možný? Naštěstí mám Piper tak nízko, že když skončím na nějakých nižších příčkách, tak nebudu nějak hrozně špatně ohodnocený, protože tady se mi ty pohárky přičítají skoro za každé místo, takže dobrý. Zničíme čestku. Podívejte jo, 900, já jdu blízko. 489 na co nejmenší vzdálenost. Půjdeme na tu největší vzdálenost.
1640, takže je to čtyřnásobek, se dá říct, na tu větší vzdálenost. Ale to mi může být jedno, protože já tu čestku nechci, já ji tady nechám PEM, která už má těch powercubů jako dost a ona na mě dosáhne, aha. Sežerte si mě, pánové, je to úplně v pohodě. Já jsem Piper, která nesmí sbírat powercuby, já jsem Piper, která má 2500 HP nebo kolik ona má. A vy jste dva docela velcí valiči. PEM není pán, to nevadí, je velká jak svině. Upřímně, PEM mi připomíná kuchařku z jídelny, takovou tu klasickou simpsonovskou kuchařku ze školní jídelny. Máte to tak taky? Máme tady Piper versus Piper. So close. Obě jsme špatný, je to dobrý. PEM má extrémní dosah, jsem zjistil, takže od ní jdu dál. Ale ona mě tady může vytlačit, že jo? Utlačit, vytlačit. A, okej. Okay. Máme tady teaming s Piper. A jdeme sundat PEM, protože PEM nás docela jako obtěžuje tady. Naše herní zážitky. PEM nám to tady úplně kazí a tenhle bou taky koukám. Je fajn mít kámoše, fakt že jo. Zabil mi kámošku, já doufám, že se nestane, že někdy omylem seberu powercube. V tom případě bych, on si pro něj jde, to je úplně jasný, že si pro něj jde. Hlupáku, to je snad jasný, když tam nastražíš takhle. Já to nebudu zkoušet odbouchnout, já na to kašlu. Jako... Vidím to tak, že tady prostě budu chodit, kempit a doufat, že mě nikdo nenajde. Nebo že já nikoho nenajdu. Okej, boje. Fajtíte, já se přidám. A ne. Ne, já se nechci přidávat. Takhle stranou, číhá tam někdo, nebo dole tady. Jestli jsem tam někoho minul, jenom fakt o kusček. Ale o tomhle zmínka není, dámy a pánové. O nápojích zmínka není. Já nápoje brát můžu. Doufám, že něco trefím nebo někoho. Jenže já mám tak málo HP, že mi to může být jedno. Já to nemůžu vzít, že jo? Tohle se ale povedlo. Tohle se povedlo, ta super abilitka, to byla dobrá. Každopádně, nepovedlo se mi nikoho zabít. Je hezký, že jsem skončil na druhém místě, ale ta hra je čistě jen o kempení. Co jste čekali, když jste mi napsali tuhle challenge, že tu uvidíte nějaký profi gaming, nějaký neskutečný hry plný killů? Ne, po téhle hře rozhodně změním brawlerku. Vyzkoušíme zase někým jiným, nebo brawlera, je to úplně jedno. To bylo zlý. To bylo zlý, sebrat to nesmím. To je ještě horší, to je ještě zlejší. Každopádně, mám pocit, že to je první kill. Takže z toho mám radost. Trefil jsem Leona? O těch nápojích zmínka nebyla, dámy a pánové. Já si pro něj skočím, protože nápoj není power cube. Jenom se nesmí stát, abych něco sebral omylem, no. Já furt čekám, že ten na mě bude někdo číhat, ale já jsem všem úplně ukradl. Já jsem něco říkal, čau Leone. Já chci killy. Yes, mám další kill. To mi stačí ke štěstí, já nepotřebuji vyhrát. Já chci kill. Yes! Halo, jako... Sorry. Ten bow měl 13 powercubů. Měníme brawlera. Skvělá hra tohle. Challenge jsou super, protože prostě v té hře tvoříte a děláte něco netradičního, něco, co se běžně nedělá a to tu hru hrozně ozvlášňuje a mě to hrozně baví. Takže opravdu, jak jsem říkal na začátku, pokud pro mě máte nějaký tip na nějakou challenge, napište mi ho prosím do komentáře, pomůžete tím tvořit content. Děkuju. Nějaký silný brawler. Bull, rozhodně. Já vím, že jsem zkoušel v minulý challenge, ale vezmu si ho i do téhle challenge, zkusím si s ním jednu hru, pak si přesuneme na někoho dalšího. Protože Bull nepotřebuje powercuby na to, aby byl silný. Takže jsem zvědavý, jak se mi s ním bude dařit. A prostě, já tady budu ale omylem sbírat powercuby, toho se bojím. Protože tady se to bude hodně ničit. Ale on tady obíhá ten další Bull a čeká. Takže jdu pryč, s ním nechci fajtit. Další Bull, skvělý. Shelly, co je tohle za session, prosím? Já jsem čekal, že to tady bude vypadat tak nějak jako v té minulý. Já si ho tady zaženu do kouta, on nebude moc nic, chlapeček. Ten bude tak vaj, vám povím. Ježiši, ten bude tak... No tak. Povedlo se. Málem jsem sebral ten power cube. To já nesmím. V moment, kdy seberu power cube, končím hru, jo. Co to tady máme? Neseberu ho. Počkej na mě, kamaráde. Dobře, tak jo, já jdu jinam, já tu bejt nechci. Hele, další nápoj. Hnusná špíno power cubeová. Mám jeden kill, já jsem šťastný. Bull se taky povedl. Nita. Dámy a pánové, brawlerka, kterou nikdy nehraju. Ale do téhle challenge si ji opravdu vezmu, protože nepatří se mezi nejsilnější, ale její super abilitka by mi mohla pomoct k tomu, abych v té hře něco dokázal. Takže budu se spolíhat na medvěda, no. Tak Nitu jsem nehrál, ani nepamatuju, ale. Mám ji na sedmičce, takže je to dobrý. Proč neprediktuje? Že on, tyhle, mě tady ale bude furt obíhat, sledujte. A nebo utekl úplně, ten Spike? Ježiši Kriste. Tohle není hra na schovku, ty vole. Myslíš si, že se mi schováš, když jsem tě viděl? On to sebere. A já ho prostě... Já nic neříkal, zapomeňte na to.
Ta Nita mě mrzí, dáme si ještě jednu hru. Na Rose bych mohl mít šanci s Nitou. My máme podobný range, to je nejhorší. Můžu hetvat přes čestky. Přes objekty. Další Rosa, prosím, proč je kolem mě motají tři Rosy? O tohle já nestojím, dámy a pánové. Ale budu mít medvěda teďka. Ne, Nitu nechci. Colt. Určitě Colt, zkusím si Colta. Podle mého seznamu Colt pořád patří mezi nejsilnější brawlery ve hře. A nepotřebuje k tomu ani power cuby. Takže... jdem zkusit Colta. Naženu tady tu penny takhle. Co to? Já mám pocit, že to trefilo tu čestku. Ten její náboj se rozdělil. A všechno mě to trefilo, takže jsem... Oh! Zdravím Franku, ty se vážně chceš týmovat s Coltem? Colt se s tebou totiž týmovat nechce. Colt nepotřebuje kamarády. Colt nepotřebuje kamarády, jsem chtěl říct. Výborně. Možná, že Franka zabijeme společně s Leonem, pokud bude spolupracovat. I když to tak nevypadá. Opravdu to tak nevypadá. Ty ve, ví o mě? Hajzl jeden. Tyve, ty minusový pohárky mě zabíjejí dneska, to co jsem nahrál, zase všechno schodím teďka. Piču, ty vole, nesnáším ty. Ty Barley, pojď mi zlepšit náladu, nebo já se z toho fakt zblázním, já prostě nerad vypínám videa, když se mi nedaří a dneska mám prostě náladu vyhrávat, nebo alespoň se dobře umisťovat. Dej pokoj, teď hraju. S Barlem se jde udělat taky zázraky. Táhni! Pojď, prosím, poslední hit. Ty vole, já tam mohl mít dva killy a jakoby počítal bych si to, ale on mi ten bow všechno sebral. A nakonec mě zabil, ty vole. Yes! Mám kill a můžu mít druhej. Ono je to na krvu a... Stačí, já už prosím. To je tak strašně těžká challenge, můžete to zkusit na vlastní triko. Mě to pro dnešek už opravdu stačilo, aby vám chtěl hrozně moc poděkovat za vaše tipy, za tuhle tu skvělou challenge, fakt. Děkuju vám moc, nevím, co bych si bez vás počal. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát dolů like, můžete mi přihlásit odběr, můžete si zakoupit merch, který najdete pod prvním odkazem v popisku. Já vám hrozně moc děkuji, že jste dokoukali dnešní video až do konce. Doufám, že to bylo bez přetáčení. Mějte se krásně, těším se na vás zase u dalšího videa. Umím tohle naspomnět jako básničku a ahoj.